Dobrý. Takže zdarec, já jsem Bubá Games, možná mě znáte, možná mě neznáte. Každopádně bych vám chtěl prezentovat můj nápad, který mě napadl. Takže ten nápad spočívá v tom, že každý týden jeden z nás, bude nás víc samozřejmě, natočí takovýhle vlog s určitým tématem, které za ten týden nazbírá ty informace o tom tématu a prezentuje to formou takového vlogu nějakou určitou vtipnou formou, nebo většinou se bude snažit o to, aby ta forma byla vtipná. Tak já bych vás chtěl na to pozvat a taky vám ještě něco říct o sobě, protože tohle bude můj první ten vlog. Takže já jsem správný valák, že jo? A správný valák samozřejmě nechlastá, že jo? Služí ne. Kverítka. Správný valák taky nehulí. No, správný valák taky neonanuje, že ano? To je. No a správný valák samozřejmě nepálí stovicové sklepy, že jo? Kde jsem? Co po mně chcete? Ne, já jsem nic neudělám. Tak to by bylo všechno a chtěl bych vás pozvat na naše videa. Pokud se vám tohle video líbit nebude, tak to není moje chyba, tak je to vaše chyba a dívejte se na naše videa. Pokud k tomuhle videu nedáte like, tak vám kopnu do štěňátka, a pokud žádné štěňátko nemáte, tak vám nějaké pořídím a pak vám do něho kopnu. Ale teď vážně budu rád, když mi dáte like, odběr nebo cokoliv jiného v naší skupině, kterou budeme spíš zakládat novou. Já se budu jmenovat Bubák, budou moje videa, nebudou na nějakou určitou tematiku, spíš takové okrajové, na všechno možné. Ale to je tak všechno. No tak já se s vámi loučím. Ahoj. Ještě se uvidíme v pár videích. Příští videu, v tomhle videu. A doufám, že se vám to bude líbit. A zdarec. Další.